Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Pokud se nepletu, je tohle 92. video z webu Kde to sakra CZ. Mimochodem pořád čekám na svoje první krajské město a uvidíme, jestli to klapne dneska nebo ne. Tak tohle rozhodně jako krajské město nevypadá a troufám si říct, že podle stavu toho kostela bych se nedivil, kdyby to bylo blízko hranic. Stejně tak tyhle ty domy už zažily lepší časy. Jsou to cedule. Jesenice Krty Tis. Tis. Jesenice. Není Jesenice u Prahy? Žihle Velečín. No, tak to mi zatím nepomáhá vůbec. Lubenec. Lubenec. Pozor. Tak to jsme naopak tady. Lubenec. 9 kilometrů. Kdybych našel Tis. Tis u Blatna, to bude asi ono. Co byly tam ty další směrovky? Krty a Jesenice. Žihle, 7 kilometrů. Jesenice. Mně to připadá zatím na Blatno. Krty, 3 kilometry. Jesenice 6. To bude Blatno. Takže já, když pojedu rovně, tak dojedu do Krtů a pak do Jesenice. A když odbočím tady, tak dojedu do Velečína. Ano. A pak do Žihle. Já si myslím, že je to jisté. Budeme tady. A tady pak jsou ještě přejezdy přes koleje, což taky odpovídá. Takže já budu někde tady. Ne, budu tady takhle. Sem spíš musím. Tak. Je to tam. Blatno, okres Louny. Tak první kolo zabralo nějaké 3 minuty. Ježišmarja, co to je tohle? Fíha. Asi nějaká příprava armovacích želez. Nebo sítě. Kary sítě. Ale to mě až tak nezajímá. Mě spíš zajímá, kde tohle může být. Jsem viděl malovaný dům, což sice není stoprocentní, ale naznačuje to Moravu. A spíš řekněme Moravu jižní. Mají obecní úřad, ale to nemám šanci přečíst, protože tam se nedá zajet. Dobře, ale tady je hlavní silnice. Tohle fakt vypadá na Moravu. Silnice číslo 3, 5, něco. Možná žluté značky Brancouze, Přímělkov. Aha, tak to bude Vysočina. Brancouze a Přímělkov, ty jsou u Jihlavy. Ty jsou tady. Brancouze. A Přímělkov je směrem k Jihlavě. Jo, tady. Brancouze jenom 6, Přímělkov 13. Hmm.
Možná kouty. No, brtnice to není určitě, to ne. To je větší. Tak se rozhodně musíme podívat, v jaké obci vlastně jsme. Červená Lhota, tak tu vůbec neznám teda. Tady je Panská Lhota. Červená Lhota, ta je tady. Tak vidíte. A my za chviličku teda asi dojedeme na tuhle hlavní silnici 351. No, mohl jsem se vrátit do obce a zapíchnout to někam tam, ale... A je to silnice, která spojuje Čechtín a Třebíč. Nebo respektive, ne, že by spojovala Čechtín a Třebíč, ale dojeli bychom tam... To, že bychom tímhle směrem dojeli na Třebíč, to jsem tak trošku předpokládal, ale spíš mě zajímalo, kam vede ta 350. Tady je Čechtín a on pak vede tady nahoru na Kamenici, jasně. Jsem se strašně málo kdy dostal, jestli vůbec někdy. Tak jo, je to tam, Červená Lhota, okres Třebíč, už to není Jihlava, ale už je to okres Třebíč, tam, ale bude to blízko hranic, protože myslím si, že Brtnice je ještě okres Jihlava, myslím teda. Tak, tady bude hlavní. A jsme někde u Prahy. Typické červené označníky, tady jsem byl. Tady jsem byl a tady jsem to zapíchával. Jo, tady u toho kostela, myslím teda aspoň. No už taky. Tu jistotu trošku ztrácím. Ale myslím si, že jo. Tak, ještě vidět, jak se to jmenuje. Jo, 40, super. Tak tady název nebude. Ježiš, kam jsem to skočil? Šup. Tady budou cedule, ale mám pocit, že to budou jenom nějaké místní. Koření a střešní zahrady. Střešní zahrady, to je zajímavé. A je to obec Vonoklasy. Jojo. Ještě jsem říkal, že je to jako zvonoklasy a že je to jako zvonokosy. No, ano. Jasně. A teď si ještě vzpomenout, kde to bylo. Takže potvrdilo se mi, že jsem tady byl. Že to nebylo žádné jenom zmatení smyslů, nějaké deja vu, ale že to opravdu skutečně byla realita. Že se mi to nezdálo, že jsem si to nesplet. Tohle je Solo. Ježíš Maria. Solo? No to radši. Solopisky. To měkké i je tam takové zvláštní, úplně by to svádělo k tomu. No, nic radši. Každopádně. Jedem dál. A tady budou cedule.
Trněný újezd Roblín Černošice. Trněný újezd Roblín Černošice. Černošice. Dva kilometry. Solopisky. A já jsem přijel z Vonoklas. Takže budu na téhle křižovatce. Na ulici Karlštejnské. Tak. Nakonec to naštěstí netrvalo tak extrémně dlouho, jak to trvat mohlo. Výborně. Vonoklasy, okres Praha Západ. Přestože je obec na dohled Berounce přibližně 2 km vzdušnou čarou, směrem na sever dělí více než 120 metrů nadmořské výšky. Zajímavé, ještě kilometry. Já už jsem dneska opravdu nějaký přetažený. Tak, co pak tu máme? A, cedule. Vždycky pomocník. Šternberg Rýmařov Karlov pod Pradědem. Dobře. To vypadá docela nadějně. Šternberg 39, Rýmařov je lepší, ten je jenom 11. Rýmařov je tady. Šternberg je tady. To znamená, Rýmařov je blíž, my budeme někde tady. 445, to odpovídá. Odbočka na Karlov. Karlova Studánka. Ten Karlov pod Pradědem, tady je Praděd, Karlov pod Pradědem. Takže my budeme v Malé Morávce, tam si myslím, že už jsem jednou byl. Tady bude odbočka. Ještě kousek. No, je to tady takové. No. Jakože by mi to úplně přesně odpovídalo, ale tady je zastávka, což odpovídá. Teče tady potok, což se pozná podle toho mostu a označení to bude tohle. A napojuje se tady o kousek dál. Silnice, já si myslím, že to bude. Je to tak, 10 metrů odchylka, to je v pohodě. Tak jo, jdeme do posledního kola. A ani tohle není krajské město, ale mají tady cedule. Tím si získali moje sympatie. Cedule se rázem ztratily. Tady vidíte, že cedule jsou. Jo, oni jsou takhle schované, je. Bzenec, Žeravice, Kyjov. Takže to musíme sem. Bzenec je tady, 10 kilometrů, to je dost. Kyjov je tady, 8, 422. Bude tahle. 54, to v žádném případě ne. 422, to je tady. Žeravice, ty jsou tady. Do Bzence 10, do Žeravic 3. A do Kyjova 8. Já mám pocit, že je to Ježov. Přijíždíme tady odsud, ze zhora. Nebo taky ne. My máme, no když... Ne, to nebude Ježov, protože to bychom neměli Kyjov odbočovat. No říkám to dobře, že jo? Pokud se to napojuje takhle jako téčko, tak by se naopak muselo odbočovat na Žeravice.
vypadá ta... Ne! Moment, na Kyjov odbočka do... No musí to tak být. Jak to tady vypadá? Ale to by odpovídalo zase na druhou stranu. To rozložení je to do téčka. Mají tady památník lomeno sochu. No nevidím tady nic. A tady se napojuje tahle silnice, která to obchází za těmi domky. Fontánka tady je. Já si myslím, že to bude. Je to tak. Ježov, okres Hodonín. Uf. Takový naštvaný ježek, který nese víno. Tak tomuhle ježkovi bych opravdu nerad skřížil cestu, protože jak má ten koutek úst dolů, tak vypadá docela nakvašeně. Dobře, takže Ježov, okres Hodonín, nám uzavírá dnešní hledání. Stihl jsem to za nějakých 16 minut, což je fajn. Opět jsme se podívali na různé konce republiky, dostali jsme se k Praze, dostali jsme se, myslím si, že tohle se dá považovat za Slezsko ještě pořád, dostali jsme se k Jihlavě, relativně blízko. Takže za mě hra, která mě hodně bavila. Doufám, že to bavilo i vás. Pokud ano, tak budu rád, když dáte videu palec nahoru. Případně, pokud jste na kanále nový, tak se můžete i přihlásit k odběru, aby vás mohl systém upozornit na všechna nově natočená videa. No a mně už nezbývá nic jiného, než vám znovu poděkovat za sledování, no a pozvat zítra opět v 8 hodin večer ke sledování dalšího videa. Mějte se hezky a zítra ahoj.